Dobrý večer, dámy a pánové. Je mi velikým potěšením, že vás mohu zase odsud pozdravit, že se tady zase scházíme. Dneska bude tématem našeho setkání něco, co asi všechny zvedá ze židlí, a to jsou takové ty poplašné zprávy, nesmysly, se tomu dřív říkalo, dneska se tomu odborně říká fake news a hoax. A o tom všem tady bude řeč. Máme tady na to skvělé odborníky, nemyslím na vytváření těch zpráv, ale na jejich analýzu. Máme tady také specialistu na kritické myšlení a toho není nikdy dost. Zrovna jsem, když jsem sem přicházela, říkala, že nám tady stávkovaly školy, že zase bude o den méně kritického myšlení do budoucna. Možná my už se tohle jako nedožijem, co jak ty děti dneska. Nicméně, samozřejmě dojde na vás. Uděláme to tak, že my tady začneme povídat, definujeme si, o čem dnešní večer uděláme, a v zápětí bych vás poprosila, abyste se stali jeho aktivními účastníky. Ještě jednou děkuji, že jste přišli, a teď mi dovolte, abych předala slovo panu profesoru Svačinovi, který je samozřejmě tím, kdo zatím stojí, a Romanovi Šmuclerovi, který byl tak laskav, znovu tuhletu akci spolu uspořádal, pozval jsem United Brands a Rumotéku, a to jsou ti milí chlapci, které už jste potkali a kteří na vás počkají, takže na všechno bude. Přeju vám hezký večer a poprosím vás, pane profesore. Tak já děkuju za to vynikající téma, které jste vymysleli, za hosty, které jste pozvali, i panu prezidentovi Šmuclerovi za to, že nám to pomáhá zorganizovat. Víte, že minule jsme měli chučí vína, také teď, když jsme dělali Heidrichiádu, takže příště to zase bude chučí v prosinci, to si řekneme na závěr, jaké máme téma na prosinec, a v lednu to zase bude bohatší, už jsme se domluvili. No, máte všichni bílé víno, paní ředitelka se bojí o koberec, jenom já s panem prezidentem máme červené a budeme velmi opatrní, ale venku jsou velmi dobrá červená vína, tak to si dáte potom. Hezký den, já jsem hrozně rád, že tahle ta akce se takhle daří, že dneska je tady plno. Čili ta původní idea, kterou jsme všichni měli, že bychom se měli potkávat nejenom na pohřbech a na oficiálních akcích, ale že bychom se měli taky potkávat v příjemném okamžiku na něčem, co není vysloveně odborný, že v tuto chvíli funguje. A jsem rád, že funguje i bez vlastně Asklepionu, že to vlastně, že došlo k samozážehu. A bude úplně ideální, když vlastně tady člověk ani už nemusí fungovat a ta věc běží dál. Tak to je úplně nejšťastnější okamžik tohohle celého. A já doufám, že už brzo vlastně možná to bude chtít někam přemístit jinam. No, tak uvidíme. Do paláce kultury. Já představím teď ty, o nich jsem tady mluvila jen v takovém headlineu. Totiž novinářku Ludmilu Hamplovou. Vítej tady, Lído. My se tykáme, protože se známe spoustu let. Ačkoliv takhle dobře vypadáme, tak se vážně známe už docela dlouho, viď? Ano, tak Pavlína byla ten můj hrdina novinářky. Vítej tady. Lída se dlouhodobě věnuje právě fake news v medicíně a přivedla člověka, s nímž spolupracuje a který je lektor kritického myšlení na Vysoké škole ekonomické a zakladatel projektu Kritické myšlení, Lukáš Hána. Vítejte tady, Lukáši, dobrý den, dobrý večer. Děkuji za pozvání, dobrý večer. Samozřejmě začnu výzvou. Budu ráda, když nás teď budete pár minut poslouchat a ujasníte si to, co byste třeba nám k tématu řekli, ale rozhodně bych strašně přivítala, kdybyste se připojili svými komentáři, svými zkušenostmi, svými zážitky s tématem, o němž tady dnes bude řeč. A dovolte mi, abych se na úvod zeptala vás tady, kteří sedíte takhle postupně. Pánové, s jakou nejvýraznější, nejzábavnější, nejneuvěřitelnější, nejnebezpečnější zprávou druhu, o nichž tady bude řeč, z oblasti vaší, z oblasti medicíny, jste se v poslední době potkali? Pane profesore. Já jsem takovou otázku čekal, myslel jsem, že budu říkat něco o potravinových doplňkách, ale převezl mi docent Kasal, který na mě vytáhl teda ten papír, což je dneska z webu. Jmenuje se to Český zdravotní portál. Konec aterosklerózy. Profesor Zikmund Jan Slavík objevil metodu, která zprůchodňuje tepny a obnovuje správný oběh s jejich vyčištěním od sklerotických plátů za 28 dní. Miliony lidí mohou žít bez strachu z infarktu a mozkové příhody a již 14 000 uživatelů si očistilo tepny a vrátilo se k plné funkčnosti. Tradiční metody boje s kardiovaskulárním selháním a použitím škodlivé chemie, tedy typu statinů, nejsou účinné, zrovna tak angiografie, bypassy a nebezpečné operace. To je dneska na webu. K tomu samozřejmě není úplně co dodat. Laťka teď je, Romane, hodně vysoko, ale...
Tak my to máme takový specifický v tom, že v té stomatologii ten zubní kás je vždycky jakoby selháním toho člověka, už to tak nějak všichni vědí, že ten kás nebo ten zánět vzniká tím, že si člověk prostě nečistil zuby, což je jako velmi smutný přiznání. Takže těch teorií je hrozně moc a prakticky jako nepotkávám nikoho, kdo by řekl, já jsem ale čuně. Teď mi jako pomožte, že vždycky je nějaká jako zajímavá teorie. Ty nejlepší jsou samozřejmě na internetu, tam jsou různý ty léčitelé, co dávají zobat nejrůznější věci, aby nebyly kazy. A to jsou takové věci, jako, že se člověk jako směje těm lidem. A pak máme spoustu zajímavých jako fake news, které se nám drží třeba od lékařů. To je třeba, že žena přijde o zuby v těhotenství, protože to dítě si vezme ten vápník z těch zubů. Což jako nejde. Ale to třeba se dozví furt ještě tak asi bych řekl skoro čtvrtina maminek. Jo. Čili spíš asi s těmahle fake news bych bojoval, protože možná některý ty lidi, co vidím na tý YouTube, potřebují spíš kolegy z psychiatrické kliniky, to bych úplně jenže to se, jako jenže to se na první dobrou ne vždycky pozná, zvlášť pak, když člověk není odborník. Já to takhle pošlu dál, poprosím nejdřív tebe, Lído, ačkoliv seš v tom ponořená, který je teď tvůj takový highlight posledních dnů nebo týdnů? A myslím, že platí to základní, že lidská blbost je nekonečná. Takže se objevuje jako stále nových, ale jako moje oblíbená záležitost je oblast ženského zdraví. A to sice prodej vaginálních energetických vajíček. A to sice znamená kusu kamene, který si má žena vložit do pochvy a vyřešit tak všechny své problémy od konfliktů v partnerství, nespokojenost s rolí matky, premenstruační syndrom, neplodnost, vlastně cokoliv. A vůbec nejlepší je vzít tento kámen a ponořit ho do tekoucí vody někde v lese, v potůčku a nechat ho při měsíčním svitu, aby se nabil tou měsíční energií. Za několik set korun, jako prodává se i u nás. A nebo ho po někom mrštit, to pak jako může taky spoustu problémů vyřešit, rozhodně. Ale to zní možná dobře. Definitivně. To zní dobře, abych si pak vzala odkaz eventuálně. Tak, Lukáši, i vy určitě máte svoje highlighty, byť jste tedy tím, kdo vládne kritickým myšlením, vlastně profesionálně, což je dneska zajímavý obor a podle mě má velikou budoucnost. Nicméně, co vás tak jako zaujalo v poslední době? Tak já ještě pořád žiju z minulého roku a doufám, že to nikomu neuniklo, ta vykaděná rakovina. Jestli jste sledovali kauzu Aktip, pokud vám vykaděná rakovina nic neříká, tak určitě si dohledejte. To je pravda, to byl veliký hit na internetu. Bohužel, než to přišlo na ten internet, tak to byl hit mezi těmi pacienty, kteří chodili v dlouhých frontách tam stát k paní profesorce Klímové do Aktipu. Lído, určitě to má definici. Já jsem řekla, že se tomu říkalo nesmysl. Ty jsi řekla, že lidská blbost je nekonečná, takže je to takové to zhmotnění té blbosti, ale má to moderní název. Říká se tomu fake news, to, co k nám přichází. Mluví se o hoaxech. Řekni dopředu, je to totéž a jak se to definuje? Prosím. Já myslím, že na tu definici bude lepší Lukáš než já. Už mám konkrétní příklady. Ty jsi větší teoretik. No, to samozřejmě s těma termínama trošku problematický, ale hoax většinou bývá chápána jako nějaká falešná, poplašná zpráva. Jo? Přesně takový to, musíte to poslat všem svým kamarádům, aby náhodou nenaletěli někde a podobně. A fake news se obecně označují zprávy, které potom, když je zkontrolujete, tak zjistíte, že to tak prostě nebylo. Lído, ty jsi přinesla příklady. Dneska to bude trošku s tělocvikem a pak by právě jsem tam vběhla s tím mikrofonem. Kdybyste byli tak laskavě otočili, jsme připravili promítání a Lída přinesla zřejmě svoje oblíbené slajdy, takže nám poví něco k ním a tady si jasně ukážeme, o čem tady vlastně mluvíme a ještě mluvit budeme. Lído. V podstatě já tady mám konkrétní ukázky toho, že když lidé uvěří nějaké nesmyslné informaci, tak to neovlivňuje jenom je samotné a rozhodování jejich o jejich vlastním zdraví, ale velmi často rozhodování o zdraví jejich vlastních dětí. A v konečném důsledku to má negativní vliv na veřejné zdraví jako takové. Nejzářnější příklad je problematika očkování. Jestli se zaregistrovali před pár týdny případ tetanu malé dítě v Brně. A tady té zprávě, která se objevila v médiích, předcházel příběh matky, která se obrátila na jednu facebookovou skupinu, kde je v tuhle chvíli na sociálních sítích, kde několik desítek lidí, o kterých vlastně ten člověk, který se tam přihlašuje, něco říká a ptá se jich, neví vůbec nic.
A ona je poprosila s žádostí o radu, že dítěti vyndala z nosu zrezivělou baterii a co má tedy dělat, že vlastně lékaři doporučili podání antibiotik. A jí se to nějakým způsobem nezdálo. A tady ta paní se vlastně ptá úplně neznámých lidí, co má udělat, a dostává se jí celá řada bizarních rad od potírání levandulovou silicí, to byla ta lepší, anebo ta konkrétní, mnohem nebezpečnější, že bude lepší, než podat dítěti antibiotika, která jsou určitě hrozně nebezpečná, je to ošklivá chemie, dítěti vytřít nos vatovou tyčinkou namočenou v moči. Konec toho příběhu znáte, a to je hospitalizace dítěte s případem tetanu, na plně preventabilní onemocnění, vlastně velmi vážný případ a v podstatě zbytečný, který se tady vyskytnul, vůbec nemusel. Já do toho technicky skočím, obrátila bych se na Romana. Romane, ty potkáváš živé pacienty, i velké pacienty, malé pacienty, a přicházejí na tebe lidé, za tebou lidé žádat o radu, anebo už přicházejí s těmi diagnózami. Je to častá věc, že lidi skutečně vezmou za bernou minci to, co pořídí na sociální síti, a přijdou s takovou bizarditou do ordinace až? Říkám, že to je pravidlo, že to není výjimka. Tady třeba tenhle případ je hrozně poučný v tom. Já jsem byl tady jeden z dobráků, kteří to vyfotili, než zmizly různý ty hlášení z té stránky. A ty lidi, kteří mluvili o tom vytírání té moči, to byli všechno vysokoškoláci. A řada z nich byla vysokoškolský učitelé. Takže my se tady jako nebavíme o příběhu nějakých lidí, kteří jako nemají vůbec žádné vzdělání a neumějí vůbec nic, ale to jsou řada z nich byla vlastně jakoby elita jedné české univerzity. Čili tam je úplně takový hrozně zajímavá věc takových těch jako převzdělaných lidí v jiném oboru, který takový ty obyčejný prostý lidi někdy třeba věří některým zvláštním věcem, ale rychle člověk dostane na pravou míru. Ale boj je, my proto máme kategorii v Praze je takový speciální semeniště, teď mě nebudou mít rádi, a to jsou biomatky z Prahy 7, takže to je definice, to prostě je řada velmi inteligentních žen, velmi schopných, který dokázali obrovské věci, všechny mají tituly, řada z nich je PhD, ale úplně v něčem jiným. A jak tak prostě sedějí 2-3 roky na Letný a chodí tam s těma dětma, tak prostě sjíždějí na tom internetu ty věci a snaží se na to přijít. A co je hrozně zajímavé, je, že ale zároveň zase, aby jsme to úplně nesrážili. Já třeba před 2 lety dvě skoro z nejcitovanějších prací na světě napsali laici, kteří si něco na tom internetu našli. Jo. Byli to lidi, kteří trpěli hrozně vzácnou chorobou. Ale byli chytrý, byli to ajťáci, dali dohromady stejně nemocní lidi, vytvořili facebookovou skupinu, to zanalyzovali a napsali opravdu seriózní článek. Čiže je hrozně zajímavý, jak je tenký led u těchto těch jakoby hodně chytrých lidí. Já bych začala právě u těch lidí a obrátila bych se na vás, Lukáši. Když slyšíte tady popis, já to použiju ten termín, ale nepodepisuju, ty biomatky z Prahy 7, ano. Jsou to holky vzdělané, nedělají hrubky v těch postech na těch sociálních sítích. Když někdo studuje, ale cokoliv, promiňte, nejen medicínu, tak přeci musí přemýšlet. Vy jste specialista na kritické myšlení. Kde se teoreticky ztratí kritické myšlení? Já jsem četla na Facebooku, že to ty ženy vykojí. Je to pravda? To je úplně vykojená. To znamená, dostám se k další fake news, jo? Ale tak když řekneme, že vykojit se jako kritické myšlení nedá, kam se ztratí? Já si myslím, že problém je v tom, že ono se nemělo kam ztratit, protože nebylo, co by se ztratilo, protože náš vzdělávací systém moc lidí nevede k rozvoji kritického myšlení. Náš vzdělávací systém je těžce postavený na memorování faktů a jejich replikaci potom v rámci testů a zkoušek. A už nejsou vlastně lidi vedení k tomu, aby nějakým způsobem zpochybňovali informace, se kterými pracují. A to je právě tam jedna z věcí, co pak studenti zmiňují, když vlastně dokončí vysokou školu třeba, je, že vlastně kritické myšlení je jedna z věcí, která jim chybí. A vůbec není jako podiv, že i inteligentní lidé vystudovaní věří často různým nesmyslům, protože ono kritické myšlení nerovná se inteligence, nebo obráceně. Inteligence nerovná se kritické myšlení. Kritické myšlení je dovednost, kterou je potřeba nějakým způsobem trénovat, rozvíjet, stejně jako je hra na klavír nebo jízda na kole. A je jako těžko očekávat od někoho, kdo to třeba neměl příležitost rozvíjet, neměl příležitost to natrénovat někde, tak těžko očekávat, že to bude nějakým způsobem aplikovat. Tak to je jedna věc, že sice ano, inteligentní člověk má kapacitu na to třeba pochopit ty principy, na který kritické myšlení využívá, pracovat s nima,
ale zároveň zase inteligentní člověk často má velkou slabinu v tom, že si říká, já jsem vzdělaný, já jsem chytrý, na mě si nepřijdou. A to je vlastně hrozný problém, že ve chvíli, kdy si myslíte, že si na vás nepřijdou, tak jste právě naopak o to jednodušeji ještě manipulovatelní, protože právě pro kritické myšlení je strašně důležitý mít jako pokoru. A právě já vždycky jedna z hlavních věcí, kterou se snažím lidem štípit, je mít ten předpoklad právě toho, že jsme omylní a právě, že já jsem ten, který je vlastně nejjednodušší oklamat. A v tu chvíli si člověk dává pozor, v tu chvíli jako zpochybňuje ty věci, kterým věří a informace, které přijímá, protože vím, že jsem zranitelný, vím, že prostě chci věřit spoustě věcí a vím, že si na to mám dávat pozor, ale když člověk jako si myslí, že je inteligentní a přesvědčený o své dokonalosti, tak tohle z toho prostě moc dělat za nebude. Za inteligence a moudrost prostě jsou daleko od sebe. Tak já prostě... možná k tomu řeknu dvě hned jakoby kratičké věci. Já tam opravdu velký štěstí díky tomu, že díky Evropské unii, kterou jsme tady řešili, že se dostanu k různým docela zajímavým věcem. Jedna věc byla, že jsem byl na pozvání německé vlády, že se snažíme nějaké věci řešit a první, a my jsme se možná jako Češi z toho poučit, je, že Bavorsko je první země Evropské unie, jenom ten stát, teda Bavorsko, kde každý dítě, který má střední vzdělání, musí mít roční kurz kritického myšlení. Ten předmět se jmenuje analýza textu vědeckého. A to Bavorsko učí všechny děti, začalo to teďka na začátku tohle roku, tak jsme byli slavnostně, jsme tam stříhali pásky. A úplně mě to fascinovalo, uvědomil jsem si, že včetně toho, že mám CSC, tak takový kurz jsem tady nezažil. Čili až na úroveň CSC za mě, teď je to možná jinak, ale myslím, že ne, protože mám nějaký doktorandy, tak jsem nic takového, když jsem se díval do těch osnov, vůbec neprožil. Jo, to znamená jako opravdu jít po těch textech, fakt analýza. Nějak se čeká, že třeba mladí věci napíšou vědecký článek, ale vůbec jako se nezačne od toho Adama rozbor těch věcí. A druhá věc, měli jsme jakoby setkání Evropské unie, kterou organizoval Institut Maxe Plancka, to je taková velká vědecká instituce německá. A tam právě říkali, že nejvíc jakoby fake news šíří lékaři. Protože vlastně lékaři z těch vědeckých oborů vlastně mají takovou největší úctu k tomu, tak se to dělalo vždycky a tak se to nedělalo nikdy. To jsou takové dvě důležité věci v medicíně. Tohle jsme nikdy neskoušeli a takhle jsme to dělali vždycky. A třeba ten Institut Maxe Plancka chce zakázat v Německu dva screeningy. To je takový jako velký heslo. Já to nemůžu posoudit, ale třeba strašně jim vadí screening mamografie prsu, protože ty inženýři spočítali, že to víc škodí, než pomáhá. A úplně nejvíc jim vadí jako screening rakoviny vaječníků, kde mají pocit, že tam je víc jako žen zabitých, než jim to pomůže. A vyčíslili, že to je 100 milionů euro. Kdyby se s tím jako zítra přestalo, tak je to 100 milionů euro pro jako to. A říkali právě jako kurzy a teď budou na to akce, že vlastně nejvíc ten problém s tím mají ty lékaři, protože mají takovou jakoby úctu k tomu, co bylo. Takže to... Pane profesore, vy jste chtěl? K tomuhle, tak já jsem předsedou vědeckého ministerstva, tam sedí hodně onkologů, kteří si tam jmenovali, protože onkologie má vliv. Když se tohleto řekne před nima, tak prostě oni všichni prostě okamžitě diskutují, že to je naprostý nesmysl vědecký. Jo. Já jak to tak poslouchám jako v tomhletom pololejk, tak si myslím, že mají pravdu, že skutečně mamografie má svůj smysl. Ale chtěl jsem říct něco jiného. Chtěl jsem říct, že česká populace je zdravotně negramotná. To je známý z výzkumu, že když se srovnávají jednotlivé země. Kdyby to si mimochodem ekonom řekl, že ekonomicky tak je vlastně negramotná tady platí, ta populace. Že prostě my jsme na jednom z posledních míst v Evropě. A to samozřejmě je obrovská chyba. Takže všichni ty fake news, které se snaží něco prodávat, kterých je většina, z tohohle toho těžejí. No a teďko pan ministr tlačí na všechny, že v lednu bude puštěný nový portál, teďko tady řada společností, český lékařský společnosti na tom pracuje. Máme rakouský vzor a australský vzor, ze kterého se něco překládá. Je fakt, že některé země to mají dokonale vyřešený, že prostě pacient se podívá na ministrem garantovaný web. Já jsem se třeba díval na kataraktu, co tam o tom píšou, že jo, jaký jsou operace a tak. A skutečně to je laicky na tom rakouském webu dokonale podáno. Oni mají asi 10 milionů uživatelů, včetně Němců. Takže jako dá se udělat něco pro to, aby prostě Česká republika měla vzdělanější populaci, která na to nebude tak naskakovat. No. Pojďme jsme zpátky k Lídě. Lído, buď tak hodná. Posuňme to dál, ukažme si další příklad a pověz nám k tomu svůj postoj. Tak. Jenom jestli je možná teda tady máš, tady máš, pardon. Prosím tě, já samozřejmě jo. To můžu přehodit jo, velkou pardon. Šipkou, prosím tě. Jo, tak tady další vlastně příklad. Opět vlastně zveřejnila paní, která se zaskrývala za označením ještě lepší vibrace. Vůbec netušíme, kdo to byl.
na sociální síti informaci, že teď jako v žádném případě, je to několik let zpátky, neočkujte děti vakcínou proti spalničkám, zarděnkám a příušnicím, protože v Karviné nebo na severní Moravě je několik dětí, které jsou postižené. A ta zpráva se během vlastně velmi krátké doby dostala reálně k několika desítkám tisíc lidí. A dopadlo to tak, že opravdu v té době rodiče, kteří měli děti, u nich jakoby nadcházel termín od tady tohoto očkování, to očkování odložili, anebo třeba vyděšeně volali v tom lepším případě na SÚKL a ptali se, jako podívejte se, jako tady je nějaká určitě špatná vakcína. Já jsem dělala to, že jsem se spojila s pediatričkou, která měla mít tady ty děti v péči a je to velmi překvapivé, žádné postižené děti nebyly. Jediné, co se stalo, že bylo několik případů dětí, u nich se objevilo v nějaké krátké době po očkování průjmové onemocnění. Další vážnější příběh, a to sice informace o tom, že je v Česku mrtvé dítě po očkování. Několik, nevím, asi ve dvě nebo ve tři hodiny odpoledne, paní zveřejní informaci, že její sousedka, její sestřenice, dala 15-měsíční dítě spát po očkování a když se šla s to miminko zkontrolovat, tak to dítě bylo mrtvé. Ta zpráva se okamžitě rozšířila. V podstatě ještě asi třeba, bylo to ve 3:45, kolem 5:30 hodiny na zpravodajském portálu TNCZ na webu televizních novin se objevila informace, že tu máme mrtvé dítě po očkování. Ta zpráva se dostala do dalšího zpravodajství. A nejenom, že žila v médiích jako takových, ale žila právě na sociálních sítích. Objevily se různé konspirační teorie o tom, že farmaceutické firmy záměrně zatají smrt toho dítěte, že i když proběhne pitva, tak ti lékaři si určitě nebudou všímat toho, že to dítě zabilo očkování a podobně. Nicméně ten příběh končí tak, že matka dítěte byla obviněna z vraždy. A za tu vraždu byla také odsouzena. A máme ještě? Máme ještě jeden příběh. Ten je v podstatě věci, bych řekla. Ten je k věci, ale je mnohem starší, protože možná teď tak trošku jakoby padnete do pocitu, že za to můžou ty internety, ty sociální sítě a tak. Nicméně lidský sklon věřit nesmyslům, věřit nějakým úžasným, velmi silně emotivním zprávám, není nic nového. A tady to je příběh, který shodou okolností souvisí s očkováním. Odehrál se těsně po konci druhé světové války v Topolčanech, v malém slovenském městečku. Konec září do toho městečka se vrací Židé, kteří přežili koncentrační tábory. Ta atmosféra v tom městě byla samozřejmě velmi napjatá. Ti lidé mají za sebou traumata druhé světové války. A když se ti Židé vraceli, tak občas také přišli k sobě domů a zjistili, že už tam bydlí někdo jiný. Vznikalo tam napětí a v tom městečku se rozšířila zpráva, že v klášterní škole židovský lékař očkuje naše katolické děti otrávenou očkovací látkou. Umíte si představit, co se v tom městečku dělo v tu chvíli? Skončilo to tak, že tady tahle zpráva, která byla lživá, se stala vlastně roznětkou k tomu, že po konci druhé světové války tam došlo k pogromu na tu židovskou komunitu. Než se dostaneme k dalším podrobnostem, Lukáši, můžu vás poprosit, znovu se vrátím k tomu kritickému myšlení a k jeho podstatě. Za prvé, člověk by řekl, že je to lidské rase dáno, že pochybuje. Že pochybujete, prostě jdete světem a pochybujete. Znamená to, že nepochybujeme? No, vy jste tady říkala předtím, než jsme začali, že je to vlastně jako přirozená věc přece pochybovat a ono to ale moc přirozený není. Jo? Pro vás je to možná přirozený, protože jste ostřílená novinářka a je to v podstatě vaše práce a máte to jako vytvořený návyk, ale pro lidi jinak jako přirozeně je spíš automatický režim věřit, protože zase v evoluci, když se něco šuslo najednou, bylo nějaký nebezpečí nebo mohlo být nějaký nebezpečí, tak vždycky nejlepší věc, co jste mohli udělat, bylo utíct. A to i v případě, že to byl jenom nějaký zafoukání, protože kdyby tam náhodou opravdu byla nějaká šelma, nějaký predátor, tak jste si právě zachránili život. Jo? Ale kdybyste vlastně jako zpochybňovala, no tak zašustilo to teda, jo, byl to vítr nebo to bylo něco jiného. Jako, my jsme se nevyvinuli k tomu, aby jsme zpochybňovali, aby jsme nad věcma přemítali, my jsme se vyvinuli k tomu, aby jsme zachovali naše geny, aby jsme předali na další generaci.
A kritické myšlení je jenom něco, co nám umožňuje teď, nebo máme relativně novou dovednost, kterou můžeme rozvíjet, ale nejsme k ní vedeni nějak od přírody. Říkáte relativně novou dovednost. Kdy se tohle kritické myšlení, tak jak se dnes zkoumá, jak se o něm dnes mluví, jak se o něm dnes přednáší, kdy to začalo být aktuální? No. Protože upřímně řečeno, když se člověk zamyslí, tak je to vlastně hit posledních pár let. Přitom je to takhle logická, zásadní a podstatná věc. Tak kdy se to začalo vyučovat, řešit, že by se to měly učit děti, teď teprve v Německu, tak k nám to přijde za 7-8 let. Tak ptám se, kdy to začalo být takhle atraktivní a aktuální téma? No, hodně to bylo vlastně v antice. Filozofové vlastně začali v hodně kritického myšlení, teď třeba čerpáme právě jako z filozofických kořenů. A to jsme na to jako zapomněli? Takhle, on je to tady pořád, jo? Sokrates, všichni znáte, že jo? Vždycky se dával s těma lidma, rozbíjel jim ty jejich názory, doptával se na otázky. Tak jsem se možná zeptal špatně, my jsme to nepotřebovali do nedávna, protože teď se o tom mluví. Já mám pocit, že jsme to potřebovali vždycky, ale vy jste mě poučil, to znamená, kdy to začal být takovýhle hit? Začalo se o tom mluvit hlavně nějak, já vidím jako velký nárůst v nějak až v roce prostě 2017, což souviselo vlastně s volbama u nás, kdy začaly se hodně objevovat dezinformace, začalo se hodně právě, tehdy bylo, že jo, i to slovo roku, postfaktická doba, nebo postpravdivá, a začalo se to strašně skloňovat, právě šířilo se to všude na sociálních sítích a podobně, ale kritické myšlení jako takový právě bylo skloňovaný jako ten lék právě na to, jak teda pracovat s dezinformacemi, který se šíří. A jako dezinformace přesně, ty tady byly v podstatě od jak živa, jakmile jsme prostě pracovali s informacemi. V podstatě dezinformace můžete vidět i u různých živočišných druhů, jo, že se prostě, já nevím, žába se nafoukne, aby vypadala, že je větší, když prostě velká není, ale prostě hraje to, protože ví, že takhle zastraší buď nějakého predátora, nebo může třeba přilákat nějakého partnera na páření. Jo, ale prostě je to pro ní jednoduchý radši to nafejkovat, jo, předstírat, že je třeba nějak velká nebo dominantní. Jo, a takže to je něco, co je prostě tady jako od jak živa. Jo, vlastně už jakmile máme dochovaný jakýkoliv zdroje písemný, tak i tam najdeme v podstatě nějaký příklady v podstatě dezinformací. Takže ono to není nový. Jenom se o tom teď třeba víc mluví, víc se o tom ví, protože je to třeba víc používaný a šířený díky sociálním sítím, tak to k tomu jenom spíš přispívá. Není to tak, že by se najednou šířily dezinformace, protože máme sociální sítě. Lído, ty sociální sítě, to je prostě strašák, zároveň je to, prostě je to celkově demonizovaná věc. Předpokládám, že to, když se tam objeví takováhle zpráva, tak ty si tady líčila to šíření, je to rychlejší, má to mnohem větší zásah. No ale nakonec spousta lidí na těch sítích není. A stejně se to k ním dostane. Jak se vlastně správně, nebo jak se teoreticky šíří tyhle ty nesmysly, které pak mají ten dopad v tomhle případě v těch ordinacích a pak eventuálně v těch pitevnách? Možná vzpomínáte si na dětskou hru na tichou poštu? Víte, co bylo na začátku a co bylo na konci? Tam je ještě jedna věc, že jak se předávají mezi sebou různé informace, tak vždycky nám něco zůstane, nezůstane a ten pravý obsah často může zmizet. Ale je tady jedna důležitá věc, že vlastně většina tady těch nepravdivých, falešných zpráv má v sobě velmi silné emoce. A my jako lidé přirozeně reagujeme na emotivní zprávy mnohem více. Asi většina z vás dostala někdy nějaký e-mail typu klikni, sdílej, rozešli přátelům, jinak se stane něco jako hrozného a tak. A většinou to byla zpráva, která nás před něčím varovala. Nějaká apokalyptická vize, nějaká velká katastrofa a tak. A lidé jakoby přirozeně reagovali na to, že se něčeho báli a když to byla informace, která obsahovala fakta a neměla ta emoce, tak ta potřeba sdílet a povídat si o tom s ostatními nikdy nebyla tak silná. Jak se může tomu člověk bránit, aby naletěl? Je nějaké základní, jednoduché pravidlo pro člověka, aby si z těch všech zpráv, které k němu jdou, dokázal vytřídit právě tyhle ty, které pak zavání ve finále opravdu jako nebezpečností vysokou? Možná zůstanu té medicínské části věci, protože přednáším často i nejenom
zdravotníkům, ale i lajkům. Říkám, jako první věc je, když se vám porouchá auto, co uděláte? Pravděpodobně prostě zajdete do servisu, kde bude automechanik, předpokládáte, že auto je něco, v čem byste se asi neměli vrtat sami. Nicméně, když jde o naše zdraví, tak jsme velmi často ochotni věřit anonymní paní z internetu nebo sousedce, která říkala, že to má být nějak. Mná asi první zásadní věc je mít svého lékaře, kterému důvěřuji, se kterým mám dobrý vztah. Můžeme se bavit o tom, jak ten vztah má vypadat, o tom, že pod návalem papíru a administrativy na to jako řada lékařů nemá tolik času a prostoru. A další věc je, která bohužel v Česku dost zásadně chybí, byť třeba u nás jako na zdravotnickém deníku se tomu velmi intenzivně věnujeme mnoho let, a to sice kvalitní, medicínsky ověřené, ideálně státem garantované informace na jednom místě. Když byste si hledali informace, příklad o očkování, zadáte si toto heslo do internetového vyhledávače, tak velmi pravděpodobně nejdřív vám vyskáčou všechny možné pofiderní spolky, různé právě jako děsivé zprávy a tak, protože třeba stát konkrétně tady v tomhle jako zaspal. Jako několik let ministerstvo zdravotnictví třeba v tomhle slibuje, že bude nějaký portál, kde ty informace budou a nějak se to jako rodí s velkými porodními bolestmi. Což třeba v zahraničí už je něco, co jakoby řeší nejenom třeba neziskové organizace, odborné společnosti lékařské, ale řeší to ministerstva a stát, protože zjistili, že se jim to jednoduše řečeno vyplatí. Jsme u bodu, kam jsem se chtěla dostat, a to je otázka na vás, pánové, a vlastně i na vás. Jak může odborná veřejnost, jak může ten odborník do tohohle chaosu, o kterém tady hovoříme, který nemá tedy ten pevný bod, o kterém teď mluvila Lída, to znamená nějaké státem garantované soustředěné informace na jednom místě, co může každý jeden z vás a z vás samozřejmě udělat pro to, aby ty věci se vrátily zase zpátky do nějakého řádu. Já poprosím, abyste si vzali mikrofony a vám teď posloužím jako nosič mikrofonu. Romane, jo, možná začni já a možná já dojdu tím, za tím. Tím, že přeci jenom jsem se v tom pohyboval ve vytváření toho chaosu, takže vím, že to jako úplně jednoduché řešení nemá. Ten rok 2017 souvisí taky s Nobelovou cenou pro Kahnemana za myšlení pomalý a rychlý. A to na analýzu dat potřebujeme prostě pomalý myšlení a to je velmi složitý rituál, který teď je vlastně velkým hitem, že všichni najednou objevují, že 15 minut nesmí nic dělat, než jim vůbec ta hlava začne myslet a že musí být střiženi od těch rychlých informací a že nesmí číst internet, nesmí číst časopisy, noviny, a musí číst knížky, a i když je ten důkaz jasný, že ty lidi, kteří vlastně vládnou teďka zeměkouli, jsou lidi, kteří čtou překvapivě hodně knih, protože se už dávno odstřihli od všech těch ostatních informací, tak to prostě naučit ty lidi dá práci a to je to, co se třeba teďka snaží to Německo, protože zjistilo, že to prostě se musí udělat v masovém měřítku. Druhá věc je, že média jako takový nám nemůžou pomoct, protože jsme tady řešili jako spoluvinu, že s Vladimírem Železným v roce 1994, když jsme zakládali televizi Nova, tak on podvědomě vlastně dělal věci, které dneska jako umíme velmi dobře analyzovat. Čili jet na tu první signální. A ty lidi jsou prostě v tom vychovaný. A jestli se to dá vůbec zvrátit zpátky, já nevím. Média to zvrátit zpátky nemohou, protože není ekonomický model, jak se chovat jakoby normálně. Jsou v zásadě jedny noviny na světě, které si můžou dovolit to, co by to chtělo, to znamená zapojit akademiky, to znamená, když je to očkování, tak se zeptají nositele Nobelovy ceny a to je New York Times, protože ty z nějaký předplatitelský báze, která je jediná na světě, žádný noviny to nedokázaly, jsou schopný tyhle věci zaplatit. Z pohledu českých novin se to musí mydlit na první signální. A novináři dneska jsou strašně dole platy. Já vždycky říkám, že ty platy, co měla televize Nova v roce 1994, dneska novináři nemají, jak se všechno zvedlo. Čili ty nároky na ně jsou obrovský a jakmile prostě nemají ty kliky, já znám spoustu novinářů, šéfredaktorů, kteří pořád sledují kliky na jednotlivý články a jakmile některý jejich autor neudělá dost bulvární titulku, tak prostě letí, protože prostě to je matematicky daný. A co je nejhorší? Strašně těch fake news vyrábíme my jako lékaři věci, protože přece máme všichni ty grantové agentury a všichni musíme pořád publikovat. A jsou takový ty úžasné čísla, každý dva roky, nebo jak se to říká, se zdvojnásobí počet vědění. Ale to se přece nestalo.
to se jenom zvyšuje počet publikací, čili samozřejmě jsou v tom nějaký úžasné publikace. Ale když chcete furt publikovat, tak musíte vytrhnout dva parametry, to znamená vezmu cukrovku a paradentózu, cukrovku a něco a ty dvě věci srovnám a z toho odvinu často úplný nesmysl. A co mají ty novináři dělat, že jo? Tak ho prostě ten nesmysl vezmou, čili strašně moc jako těch fake news stojí na nějaký impaktovaný studii s impactem 0,9, za kterou někdo dostal PhD, která srovnala dva parametry, vytrhla z kontextu a díky jako pozoruhodný titulce se vlastně publikuje, čili to je jako odstranění hrozně věcí najednou a bude to těžký. Ne? Já si myslím, že bychom se měli víc zajímat ne o to, co se šíří, ale proč se to šíří. My tady se s panem profesorem tak jako šeptáme, že nemáme sice o tom žádné vědecké studie, ale ta nedůvěra k těm oficiálním autoritám tady v té zemi je asi mimořádně velká a má to nějaké dějinné a kulturní prostě důvody. A mám trošku obavu, že teda ta databáze na stránkách ministerstva zdravotnictví touto sortou lidí prostě bude považována za něco podobné jako tvrzení farmaceutických firm, že zachraňují životy, zatímco ve skutečnosti všichni přece vědí, že jenom jim jde o zisk a že ty léky vlastně jsou jedy. To je jedna věc. Čili je otázka, proč se tak děje, či jaké jsou motivy těch lidí. Ano, je to nějaká potřeba jako sdílet ty emočně nabité situace nějakým způsobem, být zajímavý pro své okolí, protože když já někomu něco řeknu, co on ještě neví, tak já jsem ten dobrý, já jsem ten zajímavý, který ho prostě zaujme. Že jo, to je princip těch sítí. Že? Druhá věc je, nejsme jenom málo zdravotně gramotní, my jsme obecně málo biologicky gramotní. To je přesně to, co tady padlo. Jako když budu někomu říkat, že když nasype sáček cukru do nádrže na benzín, tak to auto bude jezdit dvakrát tak rychle, tak na mě prostě zavolá toho pověstního doktora z blázince. Že jo? Když mu někdo říká, že si má vytírat nos močí, tak je to skvělý. Že jo? Čili to není jenom medicína, to je obecně biologická věc. A potom třetí věci. Já jsem dneska absolvoval zasedání vládního výboru pro zdravotně postižené osoby, což teda byl jako mohutný zážitek, zvlášť tu chvíli, co tam byl pan premiér, ale o tom mluvit samozřejmě nechci. Jedním z těch bodů byla iniciativa, jistě chvályhodná, která se jmenuje Easy to Read. A je to jaksi návod, jak psát sdělení, aby byly srozumitelné, to je první, a druhá větev je, aby byly, jak psát zjednodušeně pro osoby, které nějakého důvodu prostě to potřebují jednodušeji. To prosím vymýšlí ministerstvo vnitra pro státní úředníky, místo toho, aby se to učili děti na druhém stupni. Oni to dělají fakt jako hezky, ty příklady byly bezvadný, ale já jsem byl úplně mimo, když zjišťuju prostě, tímhle jako se zabíjí na vládním výboru, kde sedí pět ministrů, že jo, nebo jejich náměstků, tak tam prostě mají školení o tom, že budeme jako easy to read, že jo, a easy to speak a easy to talk. Prostě věci, které by v té společnosti 21. století měly být samozřejmé, ale bohužel nejsou. Já nemám děti, tak nevím, co se děti dneska učí, ale čtu jako... Ale to je možná poučnější, že jo. Ale jako redaktor časopisu Lékařů českých prostě vidím, jak se ti lidi, kteří ale jako opravdu dělají užitečnou práci, jak se neumí vyjádřit, jak prostě neumí používat český jazyk, jak to zaplevelují, ale já prostě jsem ten typ, který jim to nepíše do toho zelenou fixkou, jako pan profesor Petrášek, prostě to přepíšu do češtiny a já jsem spokojený, oni jsou spokojení a může se to vydat. Jenom chtěl říct, že taky ten problém, že my ty informace neumíme podat srozumitelně. Já bych řekl, že neviděl jsem ještě žádný informovaný souhlas, který by pro člověka, který nemá medicínský vzdělání, byl srozumitelný. Prostě není. My jsme rádi, že jsme si to vyčekali, my to vůbec nečteme. Ale Lukáši, reagujte, tohle je zajímavá věc. Easy to read je podle mě pěkný příklad toho, kam jsme došli. Tohle asi není to, co je potřeba jako v té společnosti dělat, totiž zjednodušovat, když jsme ve fázi, že jsme přestali přemýšlet. Já si myslím, že to je strašně důležité to dělat, protože easy to read. Pokud vidíme, že lidi mají problém s informacemi pracovat, tak musíme ty informace, pokud chceme, aby je přijali, tak je musíme podávat takovým způsobem, aby je lidi byli schopni zpracovat. Jo, můžeme nadávat, že lidi jsou nevzdělaní, že neumí kriticky přemýšlet a můžeme psát pořád složitý texty,
a ty lidi je číst nebudou a budou potom chodit přesně k těm šarlatánům, který jim řeknou ty jednoduchý v uvozovkách pravdy, který chtějí slyšet. A proto je po nich taková poptávka. Já souhlasím, možná Lída mě doplní nebo vás doplní, ale já chci k tomu říct, že jako novinář člověk je vystaven situaci, kdy musí někdy přeložit poměrně složitou věc světu, zároveň přibylo toho tlaku, o němž tady mluvil Roman, tím teď vůbec neomlouvám novináře a to, co se děje. Nicméně to kritické myšlení, tedy jak to chápu správně, by bylo potřeba, aby především měli ti překladatelé, ti, kteří stojí mezi tou odbornou veřejností a těmi laiky, kteří se už vzdělávat nechtějí. Chápu to správně? A ti tu nejsou. Souhlasím s váma, jo, že často je problém to, ne že by úplně ty vědci kolikrát sami vytvořili nějakou dezinformaci, ale že dojde přesně jako u té tichý pošty k chybě někde v tom překladu. Jo, že prostě bohužel novinářů je dneska málo, protože těch peněz už v tom není tolik, lidi si zvykli číst zprávy na internetu zadarmo. Takže kolikrát ty novináři prostě medicínský věci nespracovává, kolikrát novinář, který by měl nějaký medicínský vzdělání, ale dělá to ten samý novinář, který se věnuje ekonomice, politice, medicíně a teď má vyplodit rychle během jednoho dne nějaký článek, no tak logicky tam potom udělá chybu, když na to nemá čas a nemá na to schopnost. Lído, prosím, reaguj. Vlastně úplně z novinářské praxe, málo kdo z novinářů si opravdu může dovolit ten luxus, bohužel, mít jednu oblast, které se věnuje a které rozumí. A úplně jako prakticky, když máte napsat článek, máte ho odevzdat v nějakém jako poměrně šibeničním termínu a potřebujete tam do toho 2-3 experty, expertky, tak oslovíte toho, kdo vám ten mobil zvedne. Když to bude stomatologie, tak zaplat pánbůh, pan docent je, to řeknu, neuvěřitelně vytrénovaný, že reaguje jako velmi rychle a sdělí tu informaci a i chápe, že je dobré tu informaci sdělit stručně, ale velmi často ten novinář zavolá paní, která si říká výživová poradkyně, paní nebo pánovi, který si říká terapeut, bez ohledu na to, že má nějaké, jaké má vzdělání, prostě protože ten člověk ten telefon zvedne a řekne ty potřebné jednoduché 3 věty. No a pak samozřejmě asi tady je třeba podotknout dlužno, že se občas etablují do těchto pozic, těchto těch, kteří vědí všechno. Svého času Tomio Okamura, ten rozuměl atomové energie, chřipce, cestování, všemu. To znamená, že ti novináři samozřejmě jdou tou nejjednodušší cestou, protože když nevím, jak jsme na tom s Alzheimerem, zavolám Okamuru. To fungovalo skvěle. Takže je to otázka toho času. Všechno se zrychluje a to si pojďme říct, jako. Já jsem kdysi udělala rozhovor o teorii strun s pánem, který se zabýval teorií strun, ale já jsem ho dělala měsíc. To už by dneska nikdo jako vůbec nezaplatil ani náhodou. Jsou další reakce, já pojdu dál. Je to vaše, dobrý večer. Dobrý večer, Alena Šepková, jsem dětský praktik, takže nás se skutečně tyhle ty poplašné zprávy týkají dennodenně. Já se pokusím jenom velmi stručně pár reakcí, možná začnu tím posledním, o čem jste mluvila, to znamená o těch odpovědích na novinářské dotazy a tak. Tam je totiž otázka, jak ta informace v podstatě musí vypadat, nebo má vypadat. Ono skutečně, a mně se to stává taky, já vůbec to nemám ráda, když mi tedy novinář zavolá, chce po mně na problém, který já považuji za poměrně rozsáhlý, skutečně odpověď ve třech větách. To je totiž potom ten důvod, že když si to ten čtenář přečte, tak v podstatě buď z toho nepozná vůbec nic, anebo tam může dojít naprosto k nějakému nepochopení toho problému. To znamená, pokud se máme věnovat něčemu závažnému, tak na to skutečně nestačí nikdy 3 věty. Já teda znám novinářku, která se věnuje teda zdravotnictví a musím říct, že její články za tím, co jsem dosud četla, že už jich napsala, dost jsou naprosto validní a velmi dobře uchopitelné a velmi dobře vystihují ten problém. Takže zaplať pánbu, asi někteří prostě tuto možnost mají. Tak a upřímně ani nemůžu úplně souhlasit, že by ty média jako nějak to nemohly ovlivnit nebo neovlivňují nebo nemají možnost, protože zrovna teda asi nejvíc tady hovoříme o tom očkování, kdy tomu se věnujeme velmi a musím říct, že zkušenost, kterou jsem měla třeba před 2 lety s novináři, když s nimi hovořím, tak je dneska diametrálně jiná, ale je to zase na základě nějakého jiného poznání.
Protože když ti lidé nemají zkušenost s tím něčím, když budu řeknu kouknout s očkováním, tak neměli vůbec žádnou zkušenost s chorobami a najednou tím, že došlo k poklesu, už najednou tu zkušenost mají, takže ty informace jsou možná schopný potom hledat skutečně někde jinde, než v těch poplašných zprávách. Jenom velmi krátce řeknu k tomu, protože ten konkrétní příklad, co jste tu ukazovala s tou vlčinou, co ta mamina byla potom obviněna. Tam je totiž problém v tom, že nejen, že se to objeví na někde tom Facebooku nebo prostě někde té sociální síti, ale třeba zrovna tuhletu zprávu konkrétně právě uchopili i ty slavné spolky, co tu máme, a byli jsme tím bombardováni i my lékaři a i odborná společnost a prostě všichni, takže i tímto způsobem se to šíří a to je velmi špatně. A poslední, abych nebyla úplně, tak jenom možná optimisticky jednu vlaštovku. Můj syn navštěvuje soukromé gymnázium, kde již v loňském roce v sextě měli zatím tedy sice jenom přednášku, ale nikoli v kurz o kritickém myšlení, tak snad i u nás třeba se to chytí. Já jenom jestli můžu dva komentáře. Mě nedávno volala jedna redaktorka z ČT24, jestli bych já nepřišel do televize a šlo o dětskou problematiku. Na to já tradičně odpovídám, že pediatři by se cítili, já bych se cítil divně, kdybych říkal něco o dětech, protože jsem lékař na dospělé, a doporučil jsem jim 4 jména pediatrů, kteří tomu rozumí. A díval jsem se druhý den, kdo tam přijde, a všichni 4 to odmítli. A byl tam nějaký inženýr zabývající se výživou. Že jo? Prostě zcela tragická osoba. Prostě tak to reálně je, že ty doktoři na to nemají čas nebo nechtějí do té televize a je to naše chyba. A ještě bych řekl druhou poznámku, že ty pacienti nebo ty lidé si často myslí, že tady je nějaká role státu. Jo? Že třeba to, co já jsem přečet od té ateroskleróze, že třeba to je podle paragrafu trestního zákona šíření poplašné zprávy postižitelné. Jo? A řekněme si realisticky, za komunistů, kdyby někdo něco takového řekl, tak by to s ním špatně dopadlo. Možná s určitými výjimkami, jako dejme tomu Páter Ferda ze Sušice a baba Radnická pomohli mnoha lidem objektivně, protože takový lidé, kteří mají nemoc, kterými oni dokázali pomoct psychologicky, takový existují. A oni těžili z toho, že tam občas byl nějaký stranický funkcionář, včetně těch nejvyšších, a těm také pomohli. Takže jako zůstali a fungovali. Ale dneska, když si někdo přečte takovouhle informaci, třeba o té ateroskleróze, tak si myslí, že za tím webem nějakým způsobem, že stát by asi něco udělal, kdyby to nebyla pravda. Že? Takže v podstatě je ten problém, že skutečně jsme v liberálním prostředí a že v podstatě lidé mohou psát, co chtějí, což je asi správně, ale na druhou stranu neexistuje na to žádná korekce. Ty lidé reprezentuješ noviny specifického typu, kde si na tyhle ty věci asi dáváte extrémní pozor a jste pintlich. Chápu to správně. Čtou to lidi? Ty vaše noviny, na to se ptám. Nejenom, že čtou, ale řada z nich má velmi silnou potřebu se vůči těm informacím, které na zdravotnickém deníku zveřejníme, vymezit. Také to vymezení někdy znamená, že mě chodí výhružné zprávy, rozebírající můj soukromý život, mé mateřství a podobně. Pardon, jenom teď úplně technicky, já nevím, jestli vy si to třeba umíte představit, já ne. Co třeba musíš napsat, aby ti někdo zavolal, my víme kam. Zatím nezavolá, ale jakoby nebo přijde, napíše. Ne, co třeba? Pardon? Směl bych mít dotaz, prosím pěkně, jak se liší kritické myšlení od racionálního myšlení? Já totiž bych řekl, že kritické myšlení, dejme tomu, vzpomeňme Cicerona, který říká, jak je to možné, když jsou dva haruspikové, že se nedají do smíchu. Vzpomeňme si Jennera, když začal s očkováním proti tomu černým neštovicům, jaký byly krásné karikatury, které ukazovaly, jak se tam budou se potom vyskyvovat lidi s rohama. Vzpomeňte si Semmelweise, který měl to na vodě, to svý dokumentování, protože to nestálo na racionalismu, ale jenom na dosti pochybném výsledku, dejme tomu statistickém, tak já bych řekl, máme tady systémy, které jsou mega elementární, průtokový, dynamicko-viskózní, antientropický, semiopravný, no takový systémy musí mít vždycky chyby. A teďka tady je druhá věc, a to je druhá věc k tomu, co tady říkáte, a to je
že na jedné straně jsou lidé nevzdělaní, já třeba se setkávám s tím, že studenti s maturitou neznají základy fyziky, takže ono není třeba mluvit o nějakým kritickým myšlení. Oni neznají fyziku. Normálně fyziku. Nelze se na to na nic zeptat. Jo? Takže tady jako se vaří z vody. Tak tady bych vzpomněl na klasika, biologa Jana Kořínka, který napsal kdysi pěknou knížku, jmenoval se to Očima přírodovědce. Přečtěte si tu knížku, já myslím, že by to hodně pomohlo, protože druhou věcí, která tady je, je zase představa, že biologický systém je nerozbitný, a já teda mám co dělat jako soudní znalec, no a stížnosti, které chodí, no tak ty zase vyplývají z toho z naprosto mylných představ, že medicína může zajistit všechno. Nemůže. Já vás zastavím, když dovolíte. Já z toho vyextrahuju takový esenci, to první, přesně tak. Kritické myšlení a racionální myšlení. To je podle mě jako tady slovo. Jaký je mezi tím rozdíl? Já to ani pořádně moc nerozlišuju. Racionální myšlení spočívá v tom, že dokážete dobře používat svůj rozum a argumenty, které plodíte, jsou logicky, dávají logický smysl. Jo? Což pro kritické myšlení je v podstatě to samé. A může někdo začít kriticky myslet nebo racionálně myslet, až to budeme nazývat jakkoliv, když nemá to základní vzdělání kompletní, čímž bych se přesunula do další části toho vystoupení, když prostě se dostavují k maturitě lidi, kteří neumějí základy fyziky. Teď jsme si odhlasovali, že nebudou umět ani základy matematiky, ani elementární. Dá se na tomhletom základě stavět vůbec? Jo, ono nás samozřejmě nespasí kritické myšlení samo o sobě. Jo, to, že někdo bude kriticky přemýšlet, tak z něj ještě neudělá prostě lékaře. Ono samozřejmě, když chcete jako, se kriticky zamyslet nad nějakou látkou, ať už je to medicína, ať už je to ekonomie nebo cokoliv jiného, tak něco přece o té medicíně, o biologii, o fyzice, o ekonomii prostě budete muset vědět. To kritické myšlení v tomhle tom pomůže spíš v tom, že si uvědomíte, že o tom prostě moc nevíte a že byste teda měla se tam tady v té oblasti nějak dovzdělat. A vy potřebujete obojí. Jo? Potřebujete jak nějaký reální znalosti, fakta z daného oboru, tak schopnost s nima potom pracovat. Jo? Vlastně to kritické myšlení vám má pomoct spíš v tom procesu toho vzdělávání, protože problém je v tom, že dneska máme otevřený internet a nejenom to, že tam každý může vyplodit v podstatě cokoliv, tak vy si tam můžete díky tomu i cokoliv najít. A vlastně lidi dneska, když se chtějí vzdělat o nějakém tématu a když asi to znáte, že vám chodí do ordinace pacienti, kteří už jsou informovaní přes Google, že jo, a přijdou vám tam už, že se sami diagnostikovali s bůhvíčím, tak i ten, oni se chtěli dovzdělat. Problém je v tom, že nevěděli, kam jít pro ty informace a jak teda vyhodnotit, které informace přijmou a které ne. Tak, je to o tom třídění a vědět, kde ty informace možná najít. Možná proto můžeme udělat jako dvě věci. Já bych jako úplně prakticky, aby to měl nějaký výstup. Tak první věc, já si myslím, moje zkušenost dvě takový anglosaský, že jedna je, že my vlastně u nás jakoby nehodnotíme, když se dělá popularizace. Jo, to je možná dokonce i jako často, jako že si ten člověk dokonce ublíží. Jo, čili určitě ty, co hodně vystupují třeba v popularizaci, tak určitě mají nějaký minusový body v akademii. A ve Spojených státech moje zkušenost je trošku jako obrácená. To znamená, samozřejmě musí mít ty impakty a tak dále. Ale když tu školu nějak jako nepropaguje a ty jeho názory nejsou přijímaný, tak to jako nefunguje, protože se bere, že ta škola má vlastně chrlit ty informace, že když jsem zubař, tak to je to, co se snažím, tak prostě furt chrlit články, jak to je, aby jsme nějak prostě ty hlupáky převrstvili. Že? A druhá věc úplně jako jinak střihnu, že s anglosaským systémem mě poučila, když dcera od druhé třídy obecné školy musí psát eseje. A ten žánr eseje je hrozně rozdílný od našeho oblíbeného žánru úvahy. Či u nás jakoby hrozně celým vzdělávacím systémem, dcera měla oba dva, tak hrozně ten český systém klade důraz na emoce.
který třeba mají být v té úvaze a v podobných věcech, a ten anglosaský nějaký jako legrační citace ve druháku. A já jsem třeba na lékařské fakultě jsem si nabil u nás ústa asi před 4 lety a dá za to boju, že jsem třeba jako povinně dal esej studentům v 5. ročníku lékařské fakulty, no to bylo ryzí peklo na stomatologii. Ale postupně nějak jsme se probojovali, ty jsme skončili, jak vládnou ty studenti, tak v takovém jako remíze, že 8 z 10 splní zápočet, takže udělá ten test, to znamená, stanou se odborníky v našem oboru tak, že se naučí, že na odpověď 1 je odpověď A, D a E, na 2 je C, B, A a tím získá jako splní tu odbornost, protože ty kolegové, co to udělají, neúspěšně zjistí, jaký je to řešení a my nejsme schopní ty testy tak rychle dělat. A u těch ostatních píšeme ty eseje jednou, dvakrát, jich dneska už menšina, ale je to strašný posun dopředu. Jako když bychom jako lidi naučili už od základní školy, že když něco tvrdím, mám dát tomu nějaký důkaz, a jak strašně málo ve veřejném prostoru je jakoby nějakých citací skutečných. Jo? Vždycky se používají ty věty, jako je jasný, je všeobecně známo, jo? Každý přece ví. Já jenom, že jsme nenechali tu Lídu domluvit a mně to přijde jako docela zajímavý moment, co musíš napsat ve zdravotnických novinách, nebo co musíš napsat, aby to vyvolalo takhle ostrou negativní reakci? Jaká témata ty lidi, ty laiky zvednou ze židle tak, že ti, nebo to nejsou laici? Ne, vždy to jsou laici, protože bohužel ani třeba titul medicíny není sám o sobě ochranou před zblbnutím, až to řeknu trošku vulgárně, a to sice tak, že... Tady slyším souhlas. Asi si vybavíte někoho z kolegů, z kolegyň, ale je tady jeden jako zásadní háček, já se věnuju tomu, že mapuji nejrůznější jako nesmysly a občas udělám i to, že šlápnu na kuří oko někomu, kdo má ten medicínský titul, kdo si ale postavil poměrně výnosný biznis na tom, že prodává libovolnou pitomost. Podívejte se, kolik máte v České republice lékařů, lékařek, homeopatů. Když si jako koupíte cukr krystal, nevím, jestli stojí 20 korun kilo, tak jako je to samozřejmě mnohem výhodnější ekonomicky než homeopatikum v řádech jako 100 korun. A pravidelně jsem třeba zvána do Českého rozhlasu nebo nějakých diskuzí, kde mám před sebou jako lékaře homeopata, který mi tvrdí, že homeopatie výborně funguje. Já jsem říkala, no a kde máte ten jako vědecký důkaz? Říkala, to není potřeba, hlavně, že mi to funguje. Jo. Ale to, abych jako někoho naštvala, stačí mu šáhnout na jeho víru, protože my se nebavíme vždycky jenom o faktech, o datech a důkazech. Medicína má být postavena na důkazech a já pevně věřím, že je. Byť to má nějaké své limity, ale řada lidí prostě něčemu věří. A ta víra je mnohem silnější. Jsou ženy, které vám budou přísahat, že nošení toho vaginálního vajíčka způsobilo, že najednou jsou sexuálně spokojené a mají krásný partnerský život. Jsou lidé, kteří vám budou přísahat na to, že jejich dítě je autistou, protože bylo očkované. A oni jsou o tom opravdu přesvědčeni. A nebo uděláte to, že teď si vybavuji jakoby informace o popisu toho, že lidé, kteří věří nesmyslům v oblasti medicíny, mají sklon samozřejmě věřit i dalším nesmyslům, různým konspiračním teoriím, což byl shodou okolností text, na kterém jsem spolupracovala tady s Lukášem Hanou. Ale ta reakce byla třeba i to, že já jsem se dozvěděla, teď cituji, že jsem vykuchaná, moje dcera se narodila císařským řezem, díky tomu tady moje dcera je šťastně na světě, já také. A závidím těm ženám, které mají svůj rozum a jsou schopné se sami rozhodovat. A proto já jim vlastně kazím ten jejich krásný svět. A už mi řečeno, jako reagovat na tohle není vždycky úplně snadné, protože ve chvíli, kdy se to začne dotýkat vaší rodiny, tak máte chuť jakoby být hodně naštvaní a vykašlat se na všechnu tu práci. Ale já si bavuji myslím, že jedna z těch reakcí na všechny ty nesmysly je vyprávění příběhů. Protože když za vám přijde pacient do ordinace, tak úplně nechce slyšet odborné doporučení odborné společnosti. Byť je samozřejmě hrozně důležité a je podstatné, aby vy jste podle něj pracovali. Ale on chce slyšet, že jim pomůžete, že uzdravíte. A možná třeba chce slyšet také to, že proti chřipce jste se nechali očkovat vy sami, protože víte, že to je důležité. A
Já jsem před časem přednášela v Ústí nad Labem a po té přednášce se mnou přišla mladá dívka, holka, která mohla být 16-17, a bylo na ní vidět, že je krátce po skončení onkologické léčby. A za ní stála jí maminka, jí bratr, a ta holka mi říkala, jakože velmi ráda, že popisuju tady ty praktiky těch šarlatánů, a já jsem přímě řečeno nevěděla úplně, jak mám reagovat, a říká, víte, já jsem před pár měsíci procházela onkologickou léčbou a v době, kdy jsem se měla léčit, tak mi chodily nejrůznější zprávy a doporučení našich blízkých, příbuzných, přátel, kteří říkali, jako vykašli se na to, ta chemoterapie tě zabije. A ta mladá holka byla pod obrovským tlakem, její máma, její rodina taky. A oni fakt nevěděli, jestli vlastně nedělají špatně. A říká, no, já jsem jezdila s Ústí nad Labem do Prahy na kliniku, léčila se, vypadaly mi vlasy, bylo mi strašlivě zlé. A ten strach byl obrovský, jako dopadlo to dobře, ta dívka, její rodina uvěřili lékařům, a ta holka je tady. A dá-li Bůh, tak ta rakovina pro ní bude jenom nějaká špatná vzpomínka. Ale mohlo se stát, že by uvěřila věcem typu pí ovocné zeleninové šťávičky. Mimochodem, to je třeba jeden z business modelů člověka, který takhle léčil malobuněčný karcinom plic své maminky. A on za několik desítek tisíc vás dopraví na Bali. Vy tam budete pít ty džusíky a údajně tak máte vyléčit naprosto všechno. Já bych se přesně vrátil ještě k té otázce, proč tyhle věci vznikají. Protože že se šíří, to si myslím, že je poměrně jako pochopitelné, jednak kvůli tomu získat ty body od toho okolí, a jednak je to jako i ta biologická věc. Já bych nesouhlasil s tím, že tady jako ten příklad, jestli mám utíkat nebo bojovat. Já samozřejmě je lepší utéct, a když nemůžu to, ale tady v přírodě se vyplácí dělat to, co dělají ostatní. A v řadě živočišných druhů je malé procento takových těch alfa jedinců, kteří říkají, co se bude dělat. Ta vůdčí slonice, která řekne, půjdeme tudy k té vodě. Ten vlčí smečka, velice dobře probádaná tam. A ono se to promítá i do domácích psů. Těch alfa samců a alfa samic je naštěstí velmi mnoho, protože jinak by těch neštěstí bylo jako mnohem víc, než sama je. Čili dělat to, co dělají ostatní, je docela jako zásadní biologická zákonitost. Ale jiná věc je, jak tyhle věci vznikají. Proč si někdo teda myslí, nebo začne šířit zprávu, čili buď si dá dohromady nějaké souvislosti, protože tomu nerozumí, anebo je to nějaká jako primárně záležitost toho být zajímavý. Já nevím, bude to podobné jako jenom poslední tu, jak vznikají vtipy. Málo kdo z nás zná někoho, kdo by o sobě říkal, já ty vtipy vymýšlím a oni pak po mně opakují. Když na to máme paměť, tak ty vtipy šíříme, ale nevíme, kdo je vymyslel. To je možná zajímavá otázka, co tady padla. Možná je dobré se podívat na zdroj té informace také v tom smyslu, že velmi často tuhle informace typu třeba v případě očkování vypouští do světa někdo, lidově řečeno, z toho má kšeft. Máme tady spolek, který se jmenuje Společnost pacientů s následky po očkování, který velmi tvrdě bojuje proti očkovacímu systému u nás, a jeho předsedou je homeopat, pán, který mimo jiné tvrdí, že kdyby se do Afriky poslala homeopatika, tak by se vyřešila problematika eboli. Ale ten samý pán vám prodá takzvanou homeopatickou detoxikaci po očkování. Já jsem nedávno popisovala příběh rodiny, která zaplatila 70 tisíc korun za údajnou léčbu vedlejších účinků očkování. Ale bylo to také proto, že oni věřili tomu, že nějaké problémy, které má jejich dítě, je způsobeno očkováním, protože tu byl někdo, kdo si opravdu na tom postavil svůj vlastní biznis a říkal, očkování způsobuje tohle všechno špatné, chemoterapie vás zabije a podobně. A většinou je to právě někdo, kdo je ten, kdo z toho těží. Mimochodem, před pár lety, jestli znáte časopis Medunka, takový jako ezoterický časopis, a on měl šéfredaktorku, ta šéfredaktorka zemřela. Ona zemřela na rakovinu prsu. Ten příběh je zajímavý v tom, že tato dáma měla kolem sebe ty v úzovkách nejlepší léčitele,
terapeuty, poradce, prodavače teplé vody všeho druhu. Ona na začátku se dozvěděla, že má nádor, ale který lze poměrně dobře léčit. Ta paní tu léčbu odmítla, protože přece se bude léčit alternativně. Pak v jednu chvíli, když už na tom byla hodně špatně, ona všechny tyhle informace zveřejňovala v tom časopise, tak se vrátila zpátky na onkologickou kliniku, kde se teda dozvěděla, že nádor už je v terminální fázi a už se s ní nedá nic moc dělat. A v tu chvíli i ti čtenáři vysvětlili, že to je proto, že ona uvěřila těm vrahům v bílých pláštích. Ta paní teda nakonec opravdu jako zemřela. Já bych od příběhu ještě přešla, já vám podám samozřejmě mikrofon, ale mě by zajímalo, zeptala bych se vás a vás tady, pánové, za těmi některými informacemi, fake news, já tam donesu, dá se vypátrat třeba nějaký vliv nějakých farmaceutických firm, skupin, z prodejců potravinových doplňků, to je vaše téma, že jo, velké téma. Je to jako poměrně, vypadá jako z toho všeho nejméně škodlivá věc, ale asi není. Tamhle přítomný bývalý europoslanec, pan doktor Cabrnoch, někdy si říkal, že pacient je poslední evropský spotřebitel oddělený od pravdivé reklamy a že už europoslanci pracují na tom, aby to tak nebylo. Myslím, že doufám, že to můžete potvrdit, že tak bylo. A je to skutečně tak, jako když jdete v Americe, tak jde tramvaj a napsal nový lék na diabetes, je tam jeho název a ty lékaři se ptají. Já myslím, že to, že Evropská unie zakazuje reklamu na léky, je špatně. A uvolňuje to prostor prostě těm potravním doplňkům a těmto věcem, to je naprosto jasné. Bohužel, kolik je to let, co jsme si takto povídali, 10 a možná ještě více a nic se nestalo. Prosím o Kraťoško reakci, prosím. Já bych chtěl říct si, myslím si, jedna z příčin, proč se to stalo, je, že lékařům uletěly včely. A to z těch důvodů, že úloha lékařů je čím dále více snižována a ředěna množstvím sociologů, politologů, všelijakých logů. Jo? A my jsme teda, teďka děje se to bez odporu naší lékařské společnosti a děje se to bez odporu i teda lékařské komory. Na obrazovkách se neobjeví MUDr, nebo objeví se tam profesor, ale je tam nějaký švédská svačina a proti tomu Jarda z kotelny a teďka tam diskutujou a je to jedno, ten řekne to, ten to a jsou si rovní. Oni jsou rovnoprávní. A teďka, dejme tomu, v sexuologii tady nastala situace, že jsou žánr. Takže nerozhoduje, zda někdo má ovárium nebo varle, X nebo XY, ale co si myslí. A teď jako, aby se nenutil ten chlapeček čůrat ve stoje, aby čůral kliče nebo tak, jak správně, tak rozhoduje to, co si člověk o sobě myslí. No a zakončil bych to legrační anekdotou. Přijde k panu, k doktorovi a ten mu říká, jaký máte potíže. A mu říká, pane doktore, já vám to řeknu od začátku. Na začátku jsem stvořil nebe, moře, zemi, a 7. dne jsem odpočinul. No tak podle této logiky bychom s ním neměli jednat už jako s pacientem. Teď on si to myslí. Děkuji, vy jste na dnes spoustu dalších témat, která bychom tady měli určitě rozebrat, protože zrovna ten gender, to by mě strašně zajímalo, jak tady se to vynachází. Já tady běžím ještě tamhle dozadu, takhle dál. Dobrý večer. Jsem k službám, prosím. Ještě jsou za vámi. Děkuji, Martin Wald, dobrý večer. Děkuji za krásnou diskuzi. Já bych měl jeden komentář a jeden dotaz. Komentář, padlo tady důvěra pacienta a lékaře, tak já myslím, že všichni víme, že všechno pracuje přesně naopak v tom systému, který v českém zdravotnictví je. V podstatě lékař se stává nesvobodným zaměstnancem velkých, nemluvme pořád o farmaceutických firmách, o velkých investičních celků, jako je PPF a tak dále, skupují
v podstatě celé polikliniky, ministerstvo jim jde na ruku, chce rušit specialisty roztroušené, kteří můžou věnovat tu péči tomu pacientovi, a tlačí je do velkých celků, kde teda mají produkovat tu pásovou výrobu zdravotnickou, o které tady je řeč. Tak to je, ještě padlo hodně slov o, čili ta důvěra se vytrácí. Ten pacient nemá v podstatě na koho se obrátit. Velmi hezkým příkladem, protože tady je neustále skloněván ten karcinom prsu, který já už se tím zabývám více než 30 let, mimo jiné tedy. A tak indikace k operaci karcinomu, rozhodnutí ženy, která se doví, jak má, že má karcinom prsu, tak ten proces od toho, že za vám přijde a vy stanovíte jako chirurg nebo jako mamární tým, kde většinou ta žena ani není přítomna teda, tak máte 15 minut. 15 minut, za 15 minut té ženě, to znamená 15 minut, které můžete věnovat té pacientce, abyste nebyla postižena nějakými ekonomickými sankcemi. To potřebuje nejméně 2 až 3 hodiny a nejlépe ve 2 sezeních, kdy ta žena si o tom může přemýšlet. Čili je to opět špatný model toho a toho celého systému, který by měl mít nějakou možnost nějakého second looku a tak dál, to, co běžně, nějakou možnost konzultace, anebo i nějaké platby, proti které většina národa je, protože hlavní dotaz je, jestli to platí zdravotní pojišťovna. Ale ne, tak to je jenom ten komentář k tomu, proč k tomu dochází. Dochází k tomu, protože je ztráta důvěry obecně. Už ty lidi spolu vůbec nekomunikují, ten pacient nemá svého lékaře, myslím, že vy jste to chtěla na začátku. Taková věc neexistuje, víceméně. Tak to byl ten komentář a ten můj dotaz je, je známo, že ta populace obecně, i když se pohybuje někde až do 70 let věku, takže v podstatě nepřesáhne vědomostně nebo intelektuálně nebo schopností myšlení 15 let. Jak tedy dokázat jim dát ten nástroj, protože jste velmi hezky řekl, že to je nástroj, že to je dovednost, kritické myšlení, které je skutečně klíčové, jak jim tuto věc dát do ruky, když oni v podstatě v 15 letech skončí a dále, řekněme, čtou ty nějaké nepodstatné věci, ale dále se nerozvíjí. Většina té populace se dále nerozvíjí. To bychom si dělali iluze, kdybychom si mysleli, že je tady 50% obyvatel, který čtou a tak dále, nečtou blesk, mrkněte se na obraty těch společností, které to vlastní, že to jsou miliardové ročně nárůsty, sledují televizi Nova, Barandov a podobně. Čili jak s tou společností chcete pracovat, aby jaksi dostala ten nástroj toho kritického myšlení? No ještě jenom k té první vaší části. Velmi důležitou roli, kterou možná trochu opomíjíme, mají pacientské organizace, které mohou být jakýmsi prostředníkem mezi odborníkem a tím pacientem, který vždycky tahá za kratší konec provazu, protože je vyděšený problém obrovských emocí a oni můžou být jako někdo, kdo ho vlastně provází celou tou situací. A je velmi dobře, když třeba já budu řešit nějaký vážnější zdravotní problém a v té ordinaci bude letáček nebo odkaz na webovou stránku, obraťte se na tyhle. To jsou lidé, které vám pomohou, a zároveň ty informace, které oni vám předají, už budou garantovány ze strany třeba odborných společností nebo expertek na dané téma. Lukáši, ta další otázka byla na vás, směřovala, jak vlastně se podobá té první mojí, jak stavět na tomhletom základě? Jo, tam jsou dvě věci. My jako víme, co ty lidi máme školit, jo? Co je potřeba, aby ovládli, aby s informacemi dokázali pracovat. Problém, který jsem ještě nevyřešil a nevyřešili jsme, je to, na co se ptáte, jak to teda dostat vlastně do celé společnosti. Protože samozřejmě je problém to, že já nemůžu učit, nebo nikdo nemůže nikoho učit kriticky přemýšlet, když to on sám nechce. A tohle je strašně důležité si říct, že
aby člověk kriticky přemýšlel, tak musí chtít v první řadě přijít na to, jak to teda je ve skutečnosti, jaká je pravda. A problém je v tom, že proč lidi často nepřemýšlí kriticky, je to, že vlastně jejich zájmem není přijít na to, jaká je pravda. Oni mají nějaký jiný zájem. A tím zájmem může být třeba, že chtějí věřit, že se můžou uzdravit nějakým postupem, třeba nevím, že budou pít svoji moč, jo, různý hlouposti, protože jim to dává naději, že se tímhle s tím uzdraví, a zejména v případech, kdy třeba jim medicína řekne, že se musí léčit nějakým velice náročným a postupem, který má závažný vedlejší účinky negativní, anebo že má velice malou šanci na účinnost. Samozřejmě, že potom, jako když jim někdo řekne, hele, tady mám metodu, která je prostě zaručená, jo, a lže jim, protože za to není zodpovědný, tak ten člověk, je to pro něj lákavý tomu uvěřit. Jo, a tohle je vlastně problém, že lidi jsou motivováni k tomu vlastně věřit lžím. I když je to v konečném důsledku, bude potom stát třeba jejich vlastní život, protože odmítnou nějakou léčbu, která je sice dokázaná, že funguje, ale nefunguje třeba tak dobře, jako oni by si představovali, jo, to spíš naletí někomu. A chci jenom tady zdůraznit ještě jednu důležitou věc, že jako ta strategie je taková, že my v tuhle chvíli pracujeme hlavně s lidmi, kteří samozřejmě se chtějí vzdělávat, chtějí kriticky přemýšlet, mají na prvním místě tu pravdu, nebo není jim to lhostejný. A ta naděje je v tom, že ono se ukazuje teď, že šíření dezinformací a šíření různých nesmyslů je hodně závislý na tom, v jakém okolí se pohybujete. A pokud se pohybujete v okolí, který tady s těm nesmyslům nevěří, tak budete mít mnohem menší šanci, že ten nesmysl přejmete sami. Ale pokud se pohybujete už v nějakém prostředí, v nějakém kolektivu, jo, jsme to tady začali třeba tou diskuzí o nějaké skupině žen, který vyznávají nějaký alternativní způsoby léčby, no tak tam je ta motivace třeba v tom věřit těm alternativním postupům, protože je to pro vás i způsob, jak jako být součástí toho kolektivu. Jo. To je zase něco, co máme evolučně daného. My chceme být součástí kolektivu, protože pokud nejsme součástí kolektivu, tak sami přežít, to je velice obtížný. Takže to máme zase nastavený, jo, je způsob, jak přežít. A tohle je strašně silný. Jo. Vy kdybyste měli, kdyby teď jakákoliv z těch žen měla přijmout to, že prostě homeopatie nebo jakýkoliv ten jiný alternativní postup, který mu tam zrovna fanděj, je vlastně špatně, tak to neznamená jenom, že jako musí změnit způsob léčby a všechno jde dál. Tam je spoustu věcí, které jsou na to napojené, jako je třeba společenský život, najednou by si musela hledat nový přátele, často ty lidi, kteří jsou vlastně úplně nejvíc ponořený do těch dezinformací, tak se s nima přestanou bavit jejich přátelé, jejich rodiny, uzavřou se do skupin, který vyznávají tyhle ty nesmysly, o to jsou potom zranitelnější věřit dalším nesmyslům. A o to víc mají ztratit tím, že by si připustili, že to je opravdu nesmysl. Takže o to víc jsou vlastně motivováni v ně dál věřit a fungovat v nich. Takže já doufám v to, že pokud naučíme, budeme pracovat s tou částí veřejnosti, která je třeba na té hraně, v té šedé zóně, jo, je někde na tom, jo, máme teda ty lidi, kteří nějakým způsobem kriticky přemýšlí, dokáží pracovat s výzkumy a daty, pak máme teda nějakou veřejnost laickou, tak já chci hlavně pracovat s těma lidma, kteří jsou na té hraně. Jo, a pokud to naučíme je, tak oni jsou zase napojení na další lidi, kterým to jsou schopní vysvětlit, a takhle vlastně můžeme postupovat, až se dobereme teda i do těch temných zákoutí, kde vládnou ty nejhrůznější dezinformace, a to mi dává naději, že teda bude to běh na hodně dlouhou trať a Bůh ví, jestli se tam vůbec někdy dopracujeme, ale takový je plán. Čas nás tlačí, ta žízeň už některé vyhnala, já teda dovolím si poslední otázku, vy jste se taky hlásil? Tak poslední dvě, jestli smím poprosit, dám přednost. Dobrý večer. Děkuji. Marešová, já mám jenom poznámku právě k tomu, jak koho učit. Já jsem z druhé lékařské fakulty, kde běží už léta univerzita třetího věku, kde já jsem dostala za úkol právě prevenci infekčních nemocí, protože jsem infekcionistka, plus teda ty žloutenky, ty univerzity jsou obsazené. Já musím připravovat si přednášky tak, že musím končit minimálně o půl hodiny z těch dvou hodin dřív, protože ta diskuze je velká. Já bych řekla, že možná tím můžeme dostávat ty správné informace, protože, jak říkal můj kamarád, mluvím lidštinou už konečně a ne s medicínou, dostávat mezi ty lidi zase jako další možnost nepokračovat ve falešných informacích. Děkujeme za poznámku. Já tady takhle udělám takový trojúhelník, prosím. Zeman, já jsem také pediatr a dal bych si jenom krátký komentář, jestli dovolíte.
pokud dítě bude zvracet krev, jeho rodiče tutově navštíví svého lékaře, o tom není žádný pochyb. Pokud bude mít poruchu autistického spektra, tak navštíví zase lékaře, ale on mu nebude mít pomoci, pač to neumíme léčit ve skutečnosti. Takže co udělá? Dostane se do systému sociálních sítí, kde se doví ty věci, o kterých my víme. A proč informaci nemyslí to, víte přesně, takové vyšetření autistického dítěte, které nabízí fejkové zprávy, fejkoví lékaři a fejkové instituce, stojí v průměru 250 tisíc korun. Dostanou vyšetření, z kterých vyplyne, že mají 27 odchylek, který potřebují, a to je to, o čem mluvíme, takovou a takovou dietu, ale že by bylo potřeba to za rok zopakovat. Ale už to bude levnější, pač tam nebude to vstupních 30 tisíc korun vyšetření. V poruchách autistického spektra tlačí takový peníze, že si je vůbec neumíme představit. A teďka jdeme na to, co je spojený s tím očkováním a co až do loňského roku dělala Česká televize. V každé diskuzi o očkování bylo 50% času věnováno odborníkům a 50% času povinně z demokracie věnováno lidem, kteří tam říkali tak šílený bláboli, že to není možný. Nechme televizi Nova, nechme Primu, ale osobně se domnívám, že zodpovědnost ministerstva zdravotnictví a naší vlády je, aby pod kontrolou byla ČT a tam byly jasně definované věci, které nepřipouští diskuzi s věcmi, které jsou z fake systému. Děkujeme, zajímavá poznámka. Poslední otázka? Příspěvek, snad nebo otázka, ale i otázka. Napadlo mě, že bych se měl přihlásit jako statistika, který se pohybuje mezi sociologama. Zkrátka dobře, naše přesvědčení je, že někdy si lékaři vlastně zadělávají na určité problémy a dokonce to podporují i učené společnosti lékařské. Uvedu jeden příklad, jediný a velice stručný a krátký. Překlad názvu EBM, zkrátky EBM, je Evidence-Based Medicine. Do češtiny se ovšem přeložil a vydávají se knížky a publikují se články Medicína založená na důkazu. Není to kontraproduktivní? Samotní lékaři přece vědí, že není v lékařství nic dokázané. Dokonce i filozof Popper, rakouský a australský, později anglický, vlastně rozvíjí tu teorii, že v empirických vědách se nelze vše dokázat. To znamená, ten překlad samotný v sobě skrývá určitou otázku, určitý problém a anglosasové, američani, ale i Němci by nikdy takto nepřeložili. Ale u nás to je možný zřejmě přeložit Medicína založená na důkazu. Prostě sociologové to odmítají a všichni mý kolegové říkají, oni, ty lékaři, to teda přehánějí. No medicína založená na evidenci, protože evidence je smysluplný a zároveň to je ve slovníku taky uvedeno jako překlad evidence je evidence. Samozřejmě je tam taky důkaz, ale tím důkazem se implikuje, že se jedná o důkaz, ale důkaz to není. V medicíně to není důkaz. Děkuju. Chcete reagovat někdo ještě rychle? Prosím. Já se musím za tu medicínu vzít. První, kdo se tímhletím zabýval, tím evidence-based, byl německý lékař, který se dopracoval k tomu, že jestli se dokáže, že je nějaká infekční nemoc, skutečně souvisí s nějakým mikrobem, tak musí být splněny 4 podmínky. Pak se medicína vyvíjela dál a v oblasti nemocí neinfekčních už máme Hillova kritéria, kterých je 8 a musí být splněny, aby jsme
uznali kauzální souvislost mezi nějakým jevem nebo fenoménem a zdravím člověka. Medicína není v luftě. Jako tyhle, to jádro je skutečně v pořádku. Všichni si, většina mužů zde přítomných si vzpomene, byla tady zmínka o tom, že vrtání se v autě. Prostě byla doba, kdy jsme byli schopni se v tom autě vrtat. Dneska se v tom autu nevrtáme, protože se to změní, prostě se to nedá. Takže doba se mění, ale člověk zůstává stejný a nebo velice podobný. Děkuji, pane profesore. Můžu to komentovat. Oni mají oba pánové pravdu. Je dobře, že to kolega Hendl řekl. V podstatě ta medicína skutečně je v dynamickém vývoji. Já když jsem dělal děkana, tak pan redaktor Houdek s nakladatelství Gálem za mnou pořád chodil, vy máte ty habilitační jmenovací přednášky, to by se mělo publikovat. A když jsem končil, tak v roce 2004 jsme publikovali ty přednášky a pan rektor Zima je chytřejší než já, taky to dotáh až na rektora, ten to zrušil v roce 2006. A když teď po 15 letech to listuju, tak dospěl k názoru, že v pouhých prostě, kolik to je, 15 let, způsobilo, že jasně vidíte, které ty věci byly nesmysl. Totéž, když píšete k narozeninám někomu, komu je 80-90, na co měl kandidaturu nebo nějaký tituly ve svém mládí, tak zjistíte, že jsou to velké blbosti. A v podstatě ta medicína tento vývoj má, tak samozřejmě Jenner očkoval proti neštovicím zcela správně a takových příkladů je pár. Ale jako ta nejistota ty věci je bohužel to, z čeho prostě těží tyhle ty fake news a takové věci. Prostě tam jako je skutečně neostrá hranice, co opravdu je v dané chvíli smysluplné a to za 10 let smysluplné nebude. Já poprosím o tu poslední otázku a komentář, protože opravdu musím končit, prosím. Děkuji, Milan Cabrnoch. Já teď jsem takový hodně smutný po té diskuzi, tak zkusím říct, ještě aby to mělo nějakou cestu dopředu, aby jsme se rozešli třeba trochu jako optimisticky. Tak ta neúplně dobrá zpráva je, já mám nějakou zkušenost s těma politikama a tak jsem v tom chvíli žil, že tyto řešení nepřinesou. Stát je nikdo. Tento taky jako ta jedna z nejhorších formulací, že stát by měl, že to není úplně jasný, jak se to teda stane. A já bych chtěl říct, o čem jsem přesvědčený, že má-li někdo bojovat proti nepravdám ve zdravotnictví nebo nepravdám v péči o zdraví, tak to za nás prostě, dámy a pánové, nikdo neudělá, že to budeme muset udělat my, že v tom prostě budeme muset pokračovat. Jo? Já jenom bych chtěl poprosit, aby jsme nepropadali za pro nějaký beznaděje a zoufalství, a aby jsme nepropadali takovému tomu, co je docela snadný. Já jsem mám léta zkušenosti s novinářema, jo, a člověk snadno propadne tomu, ať dělám, co dělám, oni to stejně nepochopějí, jo. Tak to jako vyměníme novináře, že jo. A teď budeme vzdělávat ty lidi, tady jsme si říkali, zdaleka ne, půlka jsou chytrý, že jo, nějaká Gaussova křivka, statistici a tak. A my nemůžeme propadnout tomu, že my to vlastně jako děláme dobře a ty lidi jsou jako špatný, že jo. Tak jako vyměníme národ, to asi nepůjde. Takže hold to budeme muset dělat dál, jak nejlíp to jde. Ideální, když o tom budeme občas si takhle povídat. A prostě nikdo jiný to neudělá než my a pojďme to prostě dělat dál na všech frontách a musí to udělat odborná lékařská veřejnost, každý v té svoji ordinaci, v té svoji klinice, v té svoji společnosti, když je panem prezidentem. A nikdo jiný to nebude. A myslím si, že to je ale dobrá naděje, jo, že to můžeme udělat. Děkuju. Já bych chtěla jenom říct, buďte ty novináře trochu hodní, protože jsou tady příklady, které nepochybně táhnou, jako je tady Ludmila, která se zrovna medicínou zabývá léta a snaží se ty věci napravovat. Je to tak, Lído, tak jenom, aby si dala naději, víš, že... Ne, už děkuju. My jsme z oblasti rehabilitačního lékařství a chtěli bychom novinářům podsunout jednu naši zkušenost, že by mohli začít zkoumat, jak moc je léčivý vztah s odborníkem, že probíhá ve vztahu ta léčba k tomu pacient ve vztahu k lékaři, k terapeutovi a že to je veliká oblast, kterou můžeme taky podpořit jako odborníci. Děkuji za tuhle poznámku. Prostě ne všichni jsou špatně. Gaussova křivka Možná ještě něco ani pozitivním ano, směrem prosím. Prý už taky teda neplatí úplně, tak Gaussova křivka, prosím. A to sice to, že
Jeden z těch důvodů, proč píšu o medicíně, i když mi to přináší spoustu velmi agresivních a nenávistných reakcí a někdy máte pocit, že jdete proti zdi, typu kdy Česká gynekologicko-porodnická společnost dala odbornou certifikaci záruku kvality na takzvanou vaginální detoxikaci, jednoduše řečeno směs sušených čínských bylin, které si žena měla zavést na 72 hodin do pochvy. Dobrá zpráva, toto doporučení ta odborná společnost stáhla, byť za to tehdy dostala od Českého klubu skeptiků Sisyfos bludný balvan, ale je tam jedna pozitivní věc, která dává naději mně, a to sice, když se setkávám s vámi, s lékaři, lékařkami, tak řada z vás, navzdory tomu, že ten systém je ubíjející a šle vás ta administrativa, tak pořád máte důvod té práci pokračovat. A na řadě z vás je vidět, že vás ta práce vlastně baví a že v ní vidíte smysl. A je neskutečně příjemné a obohacující potkat někoho, kdo má z té práce navzdory všem těm negativům vlastně radost. A mě velmi těší, když já ty vaše odborné informace mohu přeložit, někdy je to víc práce, někdy méně, a zprostředkovat je někomu dalšímu. Takže tím pádem vlastně děkuju vám a jsem velmi ráda, že vy jste sem přišli, protože je vidět, že o to téma máte zájem a záleží vám na lidech, o které se staráte. Což je i pro mě jako pacienta jako velmi dobrá zpráva. A já mám úplně poslední závěrečnou otázku pro všechny, kteří tady dnes s námi diskutovali. Nemyslíte si, že by mělo nastat nějaká změna v legislativě, že ten, který napíše na internet, že nejlepší na léčbu zánětu středního ucha je uříznout si to ucho, že by měl být hnán k trestní odpovědnosti? Je tu ta možnost? Funguje to? No ale kolik takových procesů probíhá? Tak já jsem liberál, já si myslím, že co nejméně věcí by se mělo řešit centrálně, ale přiznám se, že zrovna třeba oblast očkování je pro liberály jedna z těch velkých oříšků, protože potřebujeme samozřejmě dosáhnout té proočkovanosti, abychom dosáhli té stádové imunity. A tam je to přesně, kde já přestávám být liberál. A myslím si, že by výrazně pomohlo, kdyby se tyhle ty podmínky srovnaly, protože prostě rozhodně nechci nějak omezovat svobodu slova, jo, ale samozřejmě nějaká zodpovědnost za výroky by tady měla být. A samozřejmě výhoda šarlatánů je to, že za ty výroky prostě nejsou hnání k zodpovědnosti. A jo, přesně, místo léčiva to teda bude potravinový doplněk, jo, a zaklínáme se různýma nálepkama nebo různýma kategoriema, no, což je samozřejmě špatně. Jo. Potom samozřejmě tady z těch skulin bude využíváno a měli bychom se samozřejmě snažit ten prostor pro ně minimalizovat. Takže liberál říká přitvrdit. V některých otázkách ano. Lído, prosím tě stručně. Ale velice opatrně. Myslím, že ano, mít pevná pravidla, zaplať pán může třeba mít očkování povinné, ale ruku v ruce s tím je potřeba lidem vysvětlovat a vzdělávat je, protože když jim nevysvětlíme, proč ta pravidla mají dodržovat, tak to moc fungovat nebude. Pánové, stručně, jasně. My jsme teďka měli fake news ve stomatologii ohledně rtuti, kterou vlastně rozjížděli lékaři. Takže jakoby jedna ta úvrat je, že máme zodpovědnost jako stomatologické komory, my to stíháme. Čili my jako doktoři, kteří, že ty jsou nejnebezpečnější. Jo? Když tu fake news vydá lékař a notabene v tom vidíme nějakou zjištnou věc, tak my za A jsme přitvrdili disciplinární řízení a za B teď budeme mít nový pravidla vůbec český stomatologický komoře snad od jara, který strašně přitvrdí v reklamě, v takovýchhle věcech. Takže to je to, co můžeme udělat. Takže je to na cestě. A druhá věc zase optimistická, bych řekl, my teď jako z té mediální branže vidíme, že mladí lidi jsou míň na sociálních sítích, že to jakoby ubejvá. A zároveň abych zase vyzdvihl na tom internetu v obrácenou věc, která tu nezazněla. My jsme tady v tom lékařském domě, já si vzpomínám, jak bylo dřív strašně exkluzivní zjistit informaci ze svého oboru. Když jsme si jako xeroxovali nějaký článek, jak to bylo strašně složitý. A jak dneska je vlastně neuvěřitelný, co ty lidi mají za ty informace. A já si myslím, že teď procházíme nějakou jako kvantovou změnou, kdy se jako učíme s tím vypořádat. Ale že do budoucna to může být hrozně zajímavý, že ty pacienti jsou opravdu, když budou jako vedený, být neuvěřitelně naším partnerem, což doteďka to byla jako ovce, protože tak jako 10 let zpátky ty lidi prostě neměli vůbec šanci. Poslední stručné slovo, pane profesore. No já jsem proto taky liberál a myslím si, že klíčové je to vzdělávání těch občanů a aby prostě o tom více věděli a aby prostě tě trestním zákonem toho nevyřešíme.
A jako na druhou stranu jsem rád, že jsme třeba zvítězili na tou čínským léčitelstvím. To byl velký boj. A jako skutečně to byl hloupý pocit, když jsem stál v kotli a proti mě stál pan poslanec Primula, dětský onkolog, který má za sebou vědeckou kariéru a tvrdil úplné blbosti a společně s náměstským Primulou. Ale po dvou letech jsme zvítězili, v Hradci to zrušili, jako všichni vědí, to že to je nesmysl. Takovýchto vítězství bych chtěl mít hodně. Tak. Já poděkuju Ludmile Hamplové, která tady s námi byla, novinářce ze zdravotnického deníku. Děkujeme. A Lukáš Hána, který se zabývá kritickým myšlením. Děkuji mnohokrát. Vám děkuji za pozornost, za spolupráci a vy jste chtěl ještě předpovídat budoucnost, tak, jo, pane profesore. Já bych vás rád pozval, takže 17. prosince od 5 hodin, protože v tom budou mimo pražští účastníci, budete další klub JEP, tentokrát bez tak kvalitních vín, o něco horšími víny, a sice na téma, jak UNESCO prohlásilo Severočeská Krušnohorská městečka, česká a německá za krajinu UNESCO. Bude tady pan prorektor Reut, paní děkanka Hrubá z Ústí a jeden proděkan z Ústí, který měl téma zdravotní péče ve středověku v těch hornických městečkách jako PhD, takže určitě to bude téma zajímavé. A v lednu společně uděláme besedu s chirurgy, který operují v těch nejhorších krajinách světa. Pan doktor Šebek, známý i svými knihami, a někteří ze dvou dalších kandidátů, podle toho, jak se jim to všem najednou hodí, tak to domluvíme, bude to některý lednový podvečer. Takže čekají nás společně velké věci a teď si pojďte dát skleničku anebo rum. Rumotéka a chlapci z United Brands tam na vás čekají. Přeji hezký večer, mějte se moc hezky. Naschledanou, děkujeme za pozornost. Děkuji ještě jednou.